Takže čau lidi, zdraví vás klubu dalšího LPSK. Dneska bude samozřejmě tradiční díl a podíváme se na všechny postavy. Teďkon jsem zrovna přišel ze školy, takže to budou všechno čerství stavy, takže jdeme na to. Tak, já tady najdu S17, tak máme tady nějaký boj, X-Fight, vydal to like a ukažte, 38, bude to docela snadný boj, takže samozřejmě ho musíme dát. A vrhneme se rovnou do arény. Tak, někdo sleduje můj účet na S17, tak můžete vidět, že mi ubyly hobičky. Včera jsem jich měl asi ještě 40, tak je to kvůli stáji, protože jsem si radši koupil Gryfa, než abych pak jel houbičky, ale s Tigrem. Tak, arenku jsme vyhráli. Je to 19 dní. Tak, podíváme se do podzemí. A dáme si tady ostrašujícího démona. Tak, je to 66, stejný level jako já a mám trošku lepší staty. A je to průzkumník, takže bych ho měl porazit, pokud se mi nebudete nějak rapidně vyhýbat. To přeskočím, ano, ne. Tak tady ten epik docela hodně naštve, když dostanete něco na štěstí, já to teda úplně nesnáším, aspoň mám do Alba, jo, do Alba aspoň. Takže ho hnedka prodám a podíváme se do obchůdku. Takže výdrž 120, to by se mohlo hodit, že se podíváme, co máme dál, obratnost výdrž. Je to zase obyčky, že to kupovat nebudem, štěstí, síla, štěstí, inteligence, síla, výdrž, obratnost 120. Já to udělám, já to koupím takhle a takhle. Jo, takhle jsem to chtěl a naskočil nám tady tohle a tohle, výdrž, obratnost. Tak, to už se mi platí kupovat. Tak, co máme včera obchodu? A, krásné lektvárky. Štěstí, štěstí, výdrž, síla. Tak, já koupím obratnost nejdřív. A už mi došly peníze. Tak se podívám, tady má štěstí, síla, výdrž, štěstí, výdrž. Tak, tady to bych koupil. Tak, já koupím tady to ještě. Takže takhle, prodám. A prodám štěstí, takže dám k ničemu. A dáme si tady questíka. 17 800, 18 040, tak dáme tady ten a podíváme se na S9 americký, tady nám běží teda nějaký útok Impurez versus Be Cool. Já už jsem teda bojoval, ale bohužel jsme prohráli. Ano a bráníme se znova proti tomu samému cechu, jak jinak. Tak já musím zase vylepšovat pořád svoji postavu, protože jsem tady pořád hrozná lama a nedal jsem ještě tu chobotnici, jak jste mohli vidět v minulých videích. Tak tady máme štěstí, inteligenci, to samý, sílu, nic, nic, se nám nehodí, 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 to je k ničemu a tady to taky k ničemu. Tak ve zbrojírně, jo, tady už jsem vlastně byl, tak. Tak, kde jsme to skončili, já jsem musel na chviličku odběhnout. Ale tak, vylepším si tady postavu, dám si to všechno do inteligence. A ještě teda do výdrže. A dáme tu chobotnici, dneska už bych ji mohl dát. Tak jak víte, je to docela vyrovnaný. Zatím, třeba bych dát kritika a nedostat kritika. Kousek a teď pojď, jo! A mob! Spadnul nám mob, dámy a pánové, takže to je hodně skvělý. Tak, to je skvělá zbraň, tu si nechám. To je úplně, teďkon jsem úplně happy, ty vole. Tak, já si dám tady arenku ještě, The Boss. Teďkon bych tady měl všechny docela dávat. Ty vole, ten mob je úplně libovej. Mob mám nejradši asi ze všech Epic Gunů, bre, se mi zdá. Nebo jako na kouzelníka, bre, je hrozně hezký. Líbí se mi prostě, tak já dám tady úkol. A jdeme na německý 27. Tak, tady nám vypršel lík naštěstí, jak si dáme lík naštěstí. Co máme ve zbrojírně? Obratnost, výdrž 52. Tak, to je lepší, takže to koupíme. Já to můžu prodat. Výdrž síla, výdrž 28. Tak, to je určitě lepší, já si vyzvednu hlídku.
75 zlaťáků. Takže ještě tady máme nějaký bodky výdrž inteligence. Tak, takže tady ty bodky tady máme, ještě nějaká zbraň padla, tak k ničemu. Síla, inteligence, výdrž, čarobchod. Výdrž, super. A tady síla. Štěstí, výdrž 26. Já... Inteligence, jo, tak to koupím tady ty. Výdrž inteligence, tak tady si můžeme ještě aplikovat, nemůžu lektvar. Tak zase někdo chce cech. 200 zlaťáků, já nic vylepšit nemůžu zrovna. Ale podíváme se tady na vodního golemfa. Level 22, měl bych ho dát. Pokud mi nedá kritika, ale já jsem dal kritika, je skvělý. Tykom, ne, jo, tak to je doma. Štěstí výdrž, 28, 20, tak to je. Já si je klidně dám ty bodky, myslím, co je zvedne trošku výdrž. A drain. Štěstí. A dostali jsme tady lektváry, takže to si prodloužíme hnedka. Podíváme se do arény. Eikos, tak se ukáž. Krásně. Album 14%. A dáme si questík 780. Tak, tady máme. Krásný. S17, S15. Tak, level 203 pořád. Běží mi tady hlídka, teda už tady už tu mám dohraný trošku. Trošku ve škole jsem hrál, takže inteligence 397 k ničemu, inteligence 420, to si tam dám hnedka. A to teda si nechám do hajzlíku. Tak v obchodech výdrž 408. To bych mohl koupit. Co tady máme dál? Tak, já tady tu výdrž koupím. Se mi to trošku vyrovná ty staty. Ještě se tady to můžu nechat do hajzlíku. Inteligence. Tak. Čarobchod. Inteligence, výdrž 416. A já se počkám na inteligenci. Inteligence, výdrž 408. Tak, já to ještě kupovat nebudu. Výdrž síla. Podíváme se teda do věže. A tadyhle si můžeme vylepšit mága, si myslím. 396, tak to ne, 397. Taky ne, 389, tak to taky ne. Takže to nic nebude. A věž, máme tady průzkumníka, tak se ukáž. Tak jsem dostal, ale to nevadí, já si tady dám ještě arenku, spirit, krásný kritik, to je super. Získaný vyhrál 107, takže super, jsme už 84. Tak a tady S15 už můžu zavřít, protože tady už nic dělat nebudu. S14. Tak já tady dám arénku v rychlosti, Crane. Výhra, takže skvělý. A podíváme se na jedno podzemko. Jindra. Aj škoda, to by skoro bylo. A S14 už můžu asi zavřít. Tady máme lektvar, ale zahuby. Takže to je mi k ničemu. V obchodech taky nic není, takže S14 už můžu taky zavřít. Tak, tady jsme na S2 na postavě Barnatyří. Takže hlídku si vyzvedneme. Koukneme se do čarobchůdku. A dva. A oba dva jsou zahouben, takže to je smůla. Štěstí, síla, inteligence, štěstí, štěstí, inteligence, štěstí, síla. Takže máme se štěstím. A že by padnul nějaký dobrý epik, na to štěstí nemám. Obratnost, obratnost, inteligence. Ale horší. Inteligence výdrž, tak a tady to koupím aspoň do hezdíku. Ať to můžu spláchnout. Tak, super. Tak co nám padlo? Výdrž 336. Já se tady podívám. 336 a je to výdrž pro průzkumníka. 336, no tak to nechám. Tady ten epik. A teda, tady nedáváme podzemko, takže já můžu tady zkusit koláčka. Tak, pane koláčku, ukažte se. Jak jsem ho včera zdal na S15, tak tady ho asi dneska nedám. No, tak to a fakt ne. A docela mi dost chybí takových 40 levelů ještě, abych ho vůbec dal. Arenka.
Tady mám docela hodně dobrou Alehosa. To bych mohl dát. Tak, a kritik. To je špatný. A ten má hodně velký damage, takže jsem prohrál. Dáme si tady hospodku, anebo zajdeme ke hazardníkovi. Tak co budeme hrát? O goldíky. Tak, já tady klikám tisícovku. A vyhrál jsem, takže skvělý. Sice mi těch 2000 goldů moc nepomohlo, ale to je jedno. 201, 160 tisíc, 188, takže tady ten je nejlepší. A já tady se ještě na S9, na americký server. Arenku nic nemáme, do podzemka taky nemůžem, takže jenom dáme questíka. 144 123, a takže tady ten dáme. No a ještě na S17 si počkáme na jeden questík. Čo máš super, dá asi fakt super, máš na like, tak. Děkuju. Za přízeň. Tak, to pro dnešek bude už asi skoro všechno. Všem bych chtěl poděkovat za to, že jste se koukli na tohle video, případně mi ho okomentujte, ohodnete palcema, takže čau.